S Evičkou jsme se potkali na stánku Alivictu a to určitě souvisí se sportem a zdravou kosmetikou. Ahoj. Ahoj, Stando. Je to tak? Je to tak, protože majitel tady firmy Alivictus je můj velký kamarád a vlastně jsou to přátelé a byla mi nabídnuta, abych já vyzkoušela všechny jejich produkty, protože jsme se domlouvali, moje dcera dělá krasobruslení, je potřeba spoustu doplňků stravy a zdravá výživa, což všechno Alivictus nabízí. Všechny produkty vlastně jsou spojené s tím, že to je spojené se zdravím člověka. Já jsem chtěla, že jestliže se ano, uděláme spolupráci, tak je chci vyzkoušet všechny ty produkty, takže máme vyzkoušené, všechno to funguje, všechno to úžasný. Od Alivictusu, což je česneková tinktura, já předpokládám, že už to dneska všichni vědí a znají, přes kosmetiku, jako je, tadyhle máme Effy Gold, tu dělá vlastně Zlata Adamovská, je její tváří a já mám tady svoji emulzi, který budu dělat tvář a to je Effy Shape. Já jí doma důvěrně říkám štrůdlíčková. Může, když se s ní večer namažu, tak voním jako štrůdl. Já mám úplně chuť. Ale musím potvrdit, že Alivictus ve spreji do krku jsem vyzkoušel, naprosto perfektně funguje. Víte, mě je na tom strašně sympatický, krom toho, že to je kamarád, tak je to česká firma. Všechno se vyrábí tady u nás, což je samozřejmě příležitost pro spoustu lidí tady pro nás, pro naše lidi, aby měli práci. A Martin je ještě úžasný v tom, že podporuje naše sportovce. Podporuje moji dceru, podporuje Petra Koukala, podporuje Marka Hiku a podporuje sportovce, kteří nejsou tak úplně vidět. Jsou to ty sportovci jednotlivci, na který moc lidi neslyšejí, nebo firmy. Takže tohle je úžasný, že ten Martin v tomhle tom ještě jakoby pomáhá dál. Pro koho je ta kosmetika určená, co všechno umí? Kosmetika, já bych říkal, že je určená pro lidi od 0 do smrti. Teď to zní hrozně. Ale v podstatě, protože máme, ještě poprosím, Tomáši, půjč nám ještě fialku, prosím, pár plynu. Že když vezmu tady tu kosmetickou řadu, což je Zlatá, Shape a Purple, tak třeba tady ta Purple je výborná, protože je bez parfemace a může ji použít i děti. Můžou ji použít malé děti na oděrky, na popáleniny, na obličej, na celé tělo. Může to být po sluníčku, aby když třeba se trošku víc chytí, tak aby ta pleť trošku zregenerovala. A můžou to použít i starý lidi. Já ji používám přes den úplně běžně, jako vy vlastně, já ji mám v kabelce pořád. Tak, tuhle tu, s tou si mažu obličej na noc a ta mi způsobuje to, abych nemusela chodit na botox. Víš, aby když se namažu a manžel mě večer naštve a jdu si lehnout, tak abych se na něj nešklebila ze spánku. Ty se tomu směješ, chtěl bys, viď? No a tuhle tu si mažu od pasu níž. Abych měla hezký zadeček. Evička, já jsem rád, že jsme se potkali tady. Já myslím, že není co dodat, ať se daří. Díky moc, vám taky. A děkuji, že jste přišli. A informace pochopitelně najdete také na stránkách alivictus.cz.